Drahý Teofile, chci ti vypsat po pořádku všechny události tak, jak se mezi námi přihodily, aby ses dozvěděl ovšem naprostou pravdu. Ve dnech, kdy v Římě vládl císař Augustus a Herodes Veliký byl králem v Judeji, seslal Bůh anděla Gabriela k jedné paně ve městě Nazaret. Její jméno bylo Marie. Neboj se, Marie. Nalezla si milost u Boha. Počneš a porodíš syna. A dáš mu jméno Ježíš. Jak je to možné? Jsem přece pana. Sestoupí na tebe Duch svatý, a proto i tvé dítě bude svaté a bude nazváno Boží syn a jeho království nikdy neskončí. Marie se vydala na cestu do Judeje navštívit svou sestřenici Alžbětu, která také zázrakem čekala dítě. Alžběta! Marie! Drahá Marie! Požehnaná si nade všechny ženy a požehnané je i tvé dítě. Jen jsem uslyšela tvůj pozdrav. Dítě v mém těle se pohnulo radostí. Má duše nepřestává velebit pána. A můj duch jásá v Bohu, mém spasiteli. Od této chvíle mě budou blahoslavit všechny národy. Slyšte, Nazarečtí! Nařízení císaře Augusta bude proveden soupis lidu žijícího na území Galileje a Judska. Všichni se musí dát zapsat, každý ve svém městě podle svého rodu. Marie se svým snoubencem Josefem se šli dát zapsat do Betléma v Judeji. V Betlémě však nenašli přístřeší. Nezbylo jim, než se uchýlit do skromné stáje. V té krajině byli pastýři, kteří se v noci střídali v hlídání stád. Náhle se jim zjevil anděl páně a sláva boží se rozzářila kolem nich. Dnes se vám narodil spasitel, Kristus Pán, ve městě Davidově. Pastýři spěchali k dítěti v jeslích a byli první, kdo rozhlašovali evangelium, dobrou zvěst o matce paně a o narození spasitele. O týden později, když nastal čas k obřízce dítěte, dali mu Josef a Marie jméno Ježíš a vzali ho do chrámu v Jeruzalémě. V chrámu byl dobrý a zbožný muž, kterému Duch svatý předpověděl, že nezemře, dokud nespatří Krista. Jeho jméno bylo Simeon. Bože, děkuji ti, že jsi splnil svůj slib. Nyní už mohu klidně zemřít. Na vlastní oči jsem viděl spasitele, kterého dáváš světu. Bůh vám žehnej. Jakmile splnili vše, co ukládá Mojžíšův zákon, odešli z Jeruzaléma a vrátili se do Nazareta. Když bylo Ježíšovi 12 let, vzali ho rodiče na svátky do Jeruzaléma. Potom odešli domů, ale Ježíš zůstal bez jejich vědomí ve městě. Vrátili se tedy a hledali ho. Teprve po třech dnech ho nalezli v chrámu, jak sedí mezi rabíny a staršími.
Čí je to dítě, že tak moudře mluví? Je z Nazareta. Mysleli jsme, že jde s námi. Odpust mu tu smělost. Všichni mu s úžasem naslouchali. Proč jsi nám to udělal, chlapče? Měli jsme o tebe velkou starost. 3 dny jsme tě hledali. Jak to, že jste mě hledali? Musel jsem být přece tam, kde jde o věc mého otce. Potom se vrátil s nimi domů. Dále vyrůstal v moudrosti a oblibě u Boha i u lidí. V 15. roce vlády císaře Tiberia, když Pilát Ponský spravoval Judeu a v Galileji vládl Herodes za nejvyšších kněží Anáše a Kajfáše, pověřil Bůh Jana zvláštním úkolem. Jan procházel okolím Jordánu a kázal o pokání a o křtu na odpuštění hříchů. Zanechte svých hříchů a dejte se pokřtít a Bůh vám vaše viny odpustí. Jak je to psáno v knize Božího proroka Izajáše. Slyšte volání hlasu na poušti. Připravujte cestu Páně. Vyrovnejte mu stezky. Každá propast ať je zasypána. Srovnejte všechny hory i pahorky. Co je křivé, ať je přímé. Hrbolaté cesty, ať jsou rovné. A tehdy všichni lidé uvidí slávu Božího spasení. Co od nás čekáš? Co máme dělat? Snad tohle víte sami! Co po nás chceš? Řekni, jak se můžeme změnit. Kdo z vás má třeba 2 košile? Ať dá jednu tomu muži, který žádnou nemá. A máš-li co k jídlu, musíš se rozdělit. Mistře! My jsme celníci. Co máme dělat? Nikdy nevybírejte víc, než máte. A co my? Co máme dělat? Na nikom se nedopouštějte násilí. A taky nikdy nikoho nevydírejte. Buďte spokojeni se svým žoldem. Dobře mluvím. Pravda. Pověz nám, nejsi mesiáš? Ano, pověz. Řekni nám to. Já vás křtím jenom vodou. Ale přichází někdo mnohem silnější než já. Nejsem ani hoden rozvázat řemínek jeho obuvi. A on vás bude křtít Duchem Svatým a ohněm. S lopatou v ruce pročistí obilí na mlatě. Shromáždí pšenici do své sýpky. Duch Svatý se stoupil na Ježíše v podobě holubice. A z nebe se ozval hlas. Ty jsi můj milovaný syn, tebe jsem si vyvolil.
Když Ježíš začínal své dílo, bylo mu asi 30 let. Odešel od řeky Jordánu naplněn Duchem svatým. Duch ho vodil po poušti 40 dní a ďábel ho pokoušel. Celou tu dobu Ježíš nic nejedl. A ďábel mu řekl: Jsi-li syn Boží, řekni, ať jsou z těchto kamenů chleby. Psáno jest: ne samým chlebem živ bude člověk, ale každým slovem Božím. Pak ho ďábel vyvedl na vysokou horu a ukázal mu v okamžiku všechna království světa. Dám ti všechnu moc a slávu těch království, protože je mi dána a komu chci, tomu ji dám. To všechno bude tvé, když se mi budeš klanět. Pánu Bohu svému klaněti se budeš a jemu sloužiti budeš. Pak ho ďábel přivedl do Jeruzaléma a postavil na vrcholek chrám. Jsi-li syn Boží, vrhni se odtud dolů. V písmu přece stojí, že Bůh přikáže svým andělům, že tě ochrání a na ruce tě vezmou, abys nenarazil nohou na kámen. Psáno jest: nebudeš pokoušeti Pána Boha svého. Pak odešel do Nazareta, kde vyrůstal. Buď zdravá. Vítej. A jak měl ve zvyku, vešel v sobotní den do synagogy. Požádali ho, aby četl z knihy proroka Izajáše. Duch Boží mě vede, protože mě Bůh určil přinést chudým radostnou zprávu. Poslal mne, abych sňal lidem pouta a slepým vrátil zrak. Utlačené osvobodil a ohlásil, že přichází čas, kdy se Bůh chce nad každým slitovat a zachránit ho. Dobře mluví. Dnes se právě uskutečňuje to, co jsem četl. Dnes se splnilo? Takový slib může splnit jen Mesiáš. Jak to poznáme? Jak se ho považuje? Asi byste mi rádi připomněli přísloví: lékaři, uzdrav se sám. Řekni nám, proč doma neděláš stejné zázraky, o jakých slyšíme z Kafarnaum? A víte proč? Žádný prorok není vzácný ve své vlasti. Těmito slovy se Ježíš prohlásil za Mesiáše, Bohem pomazaného a seslaného, aby spasil svůj lid. Ale Židé ho za Mesiáše nepřijali. Chtěli ho svrhnout ze srázu,
ale Ježíš prošel jejich středem a kráčel dál. Odešel do města Kafarnaum v Galileji. Následky římské nadvlády byly všude zřejmé. Národ toužil po mesiáši, který by ho vysvobodil z římské tyranie. Pokoj tobě. I tobě, pane. Vezmeš mě na loď, Šimone? Proč ne? Nechystá se odjet, že ne? Ježíši, řekni nám něco. Promluv k nám. Uč nás. Dva muži přišli do chrámu, aby se pomodlili. Jeden farizeus a druhý výběrčí daní. Farizeus, ten se okázale modlil. Bože, děkuji ti, že vůbec nejsem chamtivý a nečestný jako jiní. Třeba jako tady ten výběrčí daní. Dvakrát týdně se postím a dávám ti desetinu ze svých příjmů. Ten výběrčí stál úplně vzadu, ani se neodvážil pohlédnout vzhůru. Lítostně se byl do prsou a říkal, Bože, slituj se, jsem velký hříšník. Říkám vám, že ne toho farizeje, ale výběrčího vzal Bůh na milost. Každý, kdo se povyšuje, bude ponížen. A kdo je pokorný před Bohem, bude povýšen. Šimone, zajeď s lodí na hloubku. Roztáhněte sítě k lovu. Ach, mistře, lovili jsme celou noc, ale nic jsme nechytili. Ale když myslíš, spustím tedy sítě. Ondřej, Jane! Jakube, Jane, pojďte k nám a pomozte nám, rychle! Nemůžeme, máme plné ruce práce. To stačí. To je ale pořádný úlovek. To stačí. Odejdi ode mne, pane. Jsem hříšný člověk. Neboj se. Učiním tě rybářem lidí. Pojďte ke mně a slyšte má slova a budete živi. Hledejte pána, dokud ho lze nalézt. Svévolník, ať opustí svou cestu a ničemník svoje úmysly. Ano, nechť se vrátí k pánu. On se nad ním slituje, vždyť on mnoho odpouští. S radostí vyjdete a budete vedeni v pokoji. Už je tady, podívejte. Ježíši, zachraň prosím tě moji jedinou dceru. Pane, slituj se. Je jí teprve 12 a umírá. Pane, prosím tě, pojď. Jajre, je mi líto. Ježíši. Tvá dcera právě umřela. Už mistra neobtěžuj. Neboj se. Věř a bude zachráněna.
Neplačte. Vždyť neumřela, ale spí. Dítě. Vstaň. Dejte jí něco jíst. A říkám vám, nikomu o tom nevypravujte. Pokračoval v cestě a uviděl celníka jménem Matouš Lévy, jak sedí a vybírá clo. Pojď za mnou. Potom vystoupil Ježíš nahoru a celou noc se tam modlil k Bohu. Když nastal den, vybral 12 učedníků a nazval je apoštoly. Šimona, jemuž dal také jméno Petr, Ondřeje, jeho bratra, Jakuba, Jana, Filipa, Bartoloměje, Matouše, Tomáše, Jakuba, syna Alfeova, Šimona, zvaného Zélota, Judu, bratra Jakubova a Jidáše Iškariotského, který se pak stal zrádcem. Blaze chudým, neboť jejich je Boží království.
Blaze hladovějícím, neboť budou nasyceni. Blaze plačícím, neboť se budou smát. Blaze vám, když vás lidé nenávidí a vyhánějí, a špiní vaše jména pro syna člověka. Radujte se a prospěvujte si, protože vás v nebi čeká velká odměna. Právě tak zacházeli jejich předkové s proroky. Šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, dvacet. Víc už nemám. Co tím chceš říct? Víc už nemám. Věra vám bohatí. Vy už máte svoje potěšení. To mám jít sebrat? To bych musel být blázen. Běda vám, kdo se lehkomyslně smějete. Budete plakat a naříkat. Běda vám, jestliže vás všichni chválí. Vždyť právě tak se kdysi chovali k falešným prorokům. Vám, kdo mne slyšíte, radím, milujte své nepřátele. Přejte dobro těm, co vám zlořečí. A modlete se za ty, kdo vám činí bezpráví. Kdo tě uhodí do tváře, nastav mu i druhou. Tomu, kdo ti bere kabát, přidej i košili. Každému, kdo tě o něco prosí, dej. Když tě někdo okradl, nevymáhej to zpátky. Jednejte s lidmi, jak chcete, aby jednali s vámi. Jakou čekáte od Boha pochvalu, když milujete jen ty, kteří milují vás? To umějí i lidé, kteří se na Boha neptají. Jednáte-li dobře jen s těmi, co se k vám chovají slušně, jaké uznání od Boha čekáte? Bůh po vás chce víc. On se jí dotýká. Jak s ním může mluvit? Odporné. Ano. Milujte své nepřátele. Konejte dobro. Půjčujte a nevymáhejte zpět. Vždyť vás čeká veliká odměna. Jednejte jako boží děti. Vždyť Bůh je dobrý i k lidem nevděčným a zlým. A buďte laskaví. Právě tak, jako je Bůh. Zachraň nás, Ježíši! Nesuďte a nebudete souzeni. Nezavrhujte a nebudete zavrženi. Odpouštějte a bude vám odpuštěno. Pane, ukaž nám cestu. Dávejte a bude vám dáno. Jak měříte, bude naměřeno i vám. Slepec přece nepovede slepého. Vždyť by oba mohli spadnout do jámy. Proč se staráš o pilinu v oku svého blížního a poleno ve svém oku nevidíš? Veď nás, mistře! Potřebujeme tě, pane. Šťastná je matka, která tě porodila. Šťastnější jsou ti, kdo slyší Boží slovo a žijí podle něho. Ten člověk mě zajímá. Co myslíš, že by to byl Mesiáš? Jeden z farizeů pozval Ježíše, aby s ním povečeřel. Ježíš vešel do jeho domu a sedl si ke stolu. Odejděte, děti, běžte ven. Slyšíte mě? Běžte. Dělej pořád jenom samou neplechu. To snad ne. Co ta tady dělá? Co to chce ta pobělice? Thank you.
znamenat? Kdyby to byl opravdu prorok, tak by hned věděl, co je ta ženská zač. Nedopustil by, aby se ho dotýkala. Já znám tuto ženu, Šimone. Rád bych se tě na něco zeptal. Jeden věřitel měl dva dlužníky. První mu dlužil 500 stříbrných, druhý 50. Když však ani jeden nemohl zaplatit, odpustil oběma. Který ho bude mít víc rád? Mám za to, že ten, kterému odpustil víc. Máš pravdu. Podívej se na tu ženu. Přišel jsem do tvého domu a ty jsi mi nedal umýt nohy, jak je zvykem. Tato žena mi je umyla svými slzami a vytřela svými vlasy. Na uvítanou si mne nepolíbil, ale ona mi nepřestává líbat nohy. Nepotřel si mi hlavu olejem, ale ona nelitovala drahého oleje na mé nohy. Pro její lásku, kterou prokázala, jsou jí všechny hříchy odpuštěny. Kdo nestojí o odpuštění, ten málo miluje. Tvoje hříchy jsou ti odpuštěny. Jak může odpuštět hříchy? Co tak rouhá se? Tvá víra tě zachránila, odejdi v pokoji. A Ježíš putoval a hlásal dobrou zvěst o Božím království. Bylo s ním 12 učedníků a některé ženy, které zbavil zlých duchů a nemocí. Máří zvaná Magdaléna, Jana manželka Chuzova, jenž byl správcem na Herodově dvoře, a Zuzana. Ale Herodes, král Galileje, dal uvěznit Jana Křtitele, protože ten ho káral kvůli sňatku se ženou jeho bratra. Tak co? Když jsme přišli k Naňské bráně, právě vynášeli mrtvého. Nějaké vdově umřel jediný syn. A když Ježíš tu vdovu uviděl, bylo mu jí líto. Pak se dotkl nosítek s mrtvým a řekl: chlapče, pravím ti, vstaň. A on se posadil. Ježíš ho vrátil zpět jeho matce. Zeptáš se ho: pane, jsi to ty, o kom hovořil Jan, že má přijít? Nebo máme čekat na někoho jiného? Mistře. Mistře. Poslal nás Jan Křtitel a ptá se, jestli jsi ten, který má přijít. Nebo máme ještě čekat? Řekněte Janovi, co jste viděli a slyšeli. Slepý vidí, chromý chodí, šťastný je každý, kdo mne neodmítne. Já nic nevidím. Tak počkej, teď už vidíš? Děkuju. Vyšel rolník, aby rozséval. Některé zrno přitom padlo na cestu, kde je buď zašlapali lidé, nebo se zobali ptáci. Jiné padlo na skalnatou půdu.
Vyklíčilo sice, ale pro nedostatek vláhy uschlo. Některé zrno zapadlo do trní. Trní je však udusilo. Navždy. V připravené půdě se trvale uchytilo. A pak vyhnalo do plných klasů, v jakých bývá i na 100 zrnek. Mistře, proč mluvíš v podobenstvích, když jsou kolem lidé? Bůh vám dává porozumět svým záměrům se světem. Ostatním jsou dána podobenství. Vidí a přece nic nepoznají, slyší a nakonec nic nepochopí. Toto podobenství znamená... Zrno je Boží řeč k lidem. U mnohých však padne na cestu, Boží slovo vyslechnou, ale ďábel jim je ze srdce sebere, jen aby neuvěřili a nebyli zachráněni. U druhých padne slovo na skalnatou půdu, ti je radostně přijmou, ale nedovolí, aby zapustilo kořeny. Nějakou dobu vydrží věřit, ale nakonec ve zkouškách odpadnou. U jiných je to jako se zrnem, které padlo do trní. Každodenní starosti, stálá honba za majetkem a různými požitky, Boží slovo udusí. A zrno v dobré půdě je obrazem těch, kdo Boží slovo rádi slyší a opatrují je ve svém srdci. Ti pak přinášejí trvalý užitek. Nikdo nerozsvěcuje svíci, aby ji zakryl, nebo ji strčil pod postel. Ale staví ji nasvícen, aby svítila na cestu těm, kdo vcházejí. Všechno skryté bude jednou vyneseno na světlo. A všechno tajené vyjde najevo. Zamyslete se nad tím, jak slyšíte Boží slovo. Kdo je bere vážně, rozumí víc a víc. Kdo je odmítá, přijde o vše. Mistře, tvoje matka a bratři stojí venku. Chtějí tě vidět. Moje matka a bratři jsou ti, kteří slyší Boží slovo a plní je. Jednoho dne nastoupil Ježíš a jeho učedníci na loď a Ježíš řekl, přeplavíme se na druhý břeh. A jak se plavili, Ježíš usnul. Jede se mouska! Smete nás, no! Držte se nám! Neudržíme se! Pomoc! Pomoc! Je strašný vítr! Pomozte! Pomoz nám, pane! Pane! Pane Ježíši! Všichni zahyneme! Určitě se utopíme! Zachraň nás, pane! Ta bouřka je pryč. Kde je vaše víra? Přeplavili se do krajiny Gerasenské, která leží proti Galileji. Mm-hmm.
synu Boha nejvyššího. Co mi chceš udělat? Prosím tě, netrap mě. Kdo vlastně jsi? Legie, prosíme tě, nezažeň nás do propasti. Nech nás vejít do tamtoho stáda vepřů. Hej! Tam pak! Stát! Stůjte! Stávky! Démoni tedy vyšli z toho muže? Tam ne! A vešli do vepřů. Odejdi odtud! Ty čaroději, jdi pryč! Opusť toto místo! Nech nás! Dej nám pokoj! Ať se vydáš kamkoliv. Chci jít jen s tebou. Jdi domů. A řekni, co ti Bůh učinil. Ježíš a učedníci odešli do Betsaidy. Když to zástupy spozorovali, šli za ním. Na večer Petr řekl: Mistře, pošli ty lidi pryč, ať si opatří ve vesnicích něco k jídlu a taky nocleh. Tady jsme na pustém místě a bude noc. Tak jim dejte najíst vy. Ale vždyť máme jen 5 chlebů a 2 ryby. Požehnaný jsi, Pane, králi vesmíru, ty nám dáváš chléb ze země. To je zázrak. Za koho mne lidé považují? Někdo říká, že jsi Jan Křtitel. Někdo říká, že jsi Eliáš. A jiní se zase domnívají, že byl oživen prorok z dávných dob. A co vy? Za koho mne máte? Ty jsi Boží mesiáš.
Nikomu o tom neříkejte. Syn člověka musí ještě mnoho vytrpět. Bude zabit. Ale třetího dne vstane z mrtvých. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Chce někdo jít se mnou? Budu tě následovat, mistře. Ale dovol mi rozloučit se s rodinou. Ten, kdo položí ruku na pluh a ohlíží se zpět, není způsobilý pro Boží království. Kdo chce jít za mnou, musí zapřít sám sebe. Kdo chce žít podle sebe, promarní svůj život. Ale kdo mi jej svěří, zachrání ho pro věčnost. Co pak by z toho člověk měl, kdyby získal třeba celý svět, ale ztratil věčný život? Kdo se ke mně nezná a za má slova se stydí, za toho se budu stydět, až znovu přijdu v plné slávě Otce a v doprovodu Božích andělů. Věřte, někteří z vás nezemřou, dokud neuvidí rozmach Božího království na zemi. Pak vzal Ježíš Jana, Jakuba a Petra a vystoupil nahoru, aby se modlil. Jak se modlil, změnil se mu výraz tváře a jeho oděv bělostně zářil. Najednou s ním rozmlouvali dva muži. Byl to Mojžíš a Eliáš, kteří se zjevili v nebeské slávě. Ty naplníš Boží záměr a zemřeš v Jeruzalémě. Když se vzdalovali, řekl Petr Ježíši. Mistře, dobře, že jsme tady s tebou. Postavíme tři stany. Pro tebe... Ještě když Petr mluvil, zastínil je oblak. Pro Ježíše. Padla na ně bázeň. A pro Eliáše. A z oblaku se ozval hlas. Toto je můj vyvolený syn. Toho poslouchejte. Rabí, prosím tě, ujmi se mého syna. Prosím tě, pomoz mu. Je to můj jediný syn. Prosil jsem o pomoc tvé učedníky, ale marně. Pokolení nevěřící a zatvrzelé. Jak dlouho vám ještě bude trvat, než uvěříte? Přiveď syna. Oh, my God.
Proč má teď zdravou? Jak je to možné? Mistře, nauč nás modlit se, jak to učil i Jan Křtitel. Můžete se modlit. Otče náš, který jsi v nebesích, buď posvěceno tvé jméno. Přijď tvé království. Staň se tvá vůle jako v nebi, tak i na zemi. Náš denní chléb dej nám dnes. A odpust nám naše viny, jako my odpouštíme těm, kdo se proviní proti nám. A nevydej nás pokušení, ale vysvoboď nás od zlého. Proste a bude vám dáno. Hledejte a naleznete. Klučte a bude vám otevřeno. Protože kdo prosí, dostane. Kdo hledá, nalezne. A tomu, kdo klepe, bude otevřeno. Je snad mezi vámi otec, který by dal svému synovi kámen, kdyby prosil o chléb? Nebo by mu dal hada místo ryby? Vy hříšní lidé nikdy nedáte dětem, co by jim uškodilo. Tím spíše váš nebeský otec vyslyší vaše vytrvalé modlitby. Říkám vám, nedělejte si starosti, co budete jíst a pít. A jaké šaty si pořídíte? Život je víc než pokrm a nápoj, a tělo je víc než šaty. Pohleďte na havrany. Nesejí, nežnou, nemají spíže ani stodoly. A Bůh je živý. Pro něho máte větší cenu než ptáci. Kdo z vás může jen opít, prodloužit svůj život? Když tedy nedokážete ani to, proč se trápíte ostatním? Všimněte si lilií, jak rostou. Nepředou, netkají. A přece ani Šalamoun v celé své nádheře nebyl oblečen jako jedna z nich. Jestliže Bůh tak obléká trávu, která dnes kvete a zítra uvadá, jak by se tím spíše nepostaral o vás? Vy malověrní. Dej nám víc víry. Kdybyste měli víru alespoň jako zrnko hořčice a řekli tomu stromu, vyrvi se z kořeny a přesaď se do moře, stalo by se to. Není možné, aby nepřišlo pokušení ke zlému. Ale běda tomu, skrze koho přichází. Bylo by pro něho lépe, kdyby mu dali na krk mlýnský kámen a uvrhli ho do moře, než aby svedl k hříchu jednoho z těch nejposlednějších. Čemu se podobá Boží království? Je jako horčičné semeno, které si člověk zaseje do zahrady. Ono vzklíčí a vyroste tak mohutná bylina, že na ní hnízdí ptáci. Vůbec tomu nerozumím. Jak je to možné, že tady jíte a pijete s celníky a hříšníky? Lékaře nepotřebují zdraví, ale nemocní. Nepřišel jsem volat k pokání spravedlivé, ale hříšníky. Oh.
Řekni nám ještě něco o Božím království. Nebojte se, ači vás jen hrstka. Jste občany Božího království. Prodejte, co máte a rozdávejte potřebným. Proměňte tak svůj majetek v poklad u Boha, kam se zloděj nedostane a kde muli neničí. Člověk totiž přilne k tomu, na čem mu opravdu záleží. Kde je tvůj poklad, tam je i tvé srdce. Ženo, jsi zproštěna své nemoci. Podívejte, je zdravá. To je zázrak, je zdravá. Zdravá, podívejte se. To je zázrak. Pochválen, buď pán. Osmnáct let, Bůh s tebou mistře. Jen 6 dní v týdnu máte pracovat. Nechte se tedy uzdravovat v těchto dnech, ale ne právě v sobotu. Vy pokrytci, řekněte, kdo z vás neodvazuje dobytek, aby ho v sobotu zavedl k napajedlu. A tato žena, dcera Abrahamova, spoutaná satanem 18 let, neměla být v sobotu zbavena svého pouta. Dobrý mistře, co mám dělat, abych měl věčný život? Proč mi říkáš dobrý? Nikdo není dobrý, jedině Bůh. Znáš jeho přikázání. Nescizoložíš, nezabiješ, nebudeš krást, nevydáš křivé svědectví. Budeš si vážit svých rodičů. Všechna tato přikázání jsem od mládí dodržoval. A přece ti ještě něco chybí. Prodej všechno, co máš, rozdej to chudým a budeš mít poklad v nebi. Pak mě následuj. Ale my jsme kupci, bohatí. Jak nesnadno přicházejí zámožní lidé k Bohu. To spíš projde velbloud uchem jehly, než boháč do Božího království. Kdo pak bude spasen? Na to člověk nestačí, to může učinit jen Bůh. Řekni nám, kdy přijde Boží království? Boží království nenajdete na určitém místě, abyste mohli říci, podívej, je tady nebo tam. Boží království už je mezi vámi. Přijdou dny, kdy si budete přát, abych se vrátil a ujal se vlády. Ale nebude to hned. Jako když blesk protne oblohu a je všude vidět, tak náhlý a zřetelný bude můj návrat. Napřed však musím mnoho trpět a být zavržen od tohoto pokolení. Spíše pomine nebe a země, než by jediný z požadavků Božího zákona ztratil svou platnost. Mnozí proroci a králové si přáli vidět a slyšet, co vy teď prožíváte. Ale nebylo jim to dáno. Co máme dělat? Co je psáno v zákoně? Jak to tam čteš? Miluj Pána Boha celým srdcem, celou duší, vší silou a celou myslí. A svého bližního jako sám sebe. Správně, to dělej a budeš žít. A kdo je můj bližní? Snad ne ti vojáci. A co císař? Ano, co císař? Jeden muž se vydal z Jeruzaléma do Jericha. Přepadli ho lupiči. Okradli, zbili a polomrtvého nechali ležet. Šel kolem jeden kněz. Ale vyhnul se mu.
I jeden chrámový sluha šel okolo, ale ani on mu neposkytl pomoc. Nakonec přišel jeden muž ze Samaří. Když uviděl zraněného, bylo mu ho líto. Ošetřil přepadeného a ovázal mu rány. Pak ho posadil na svého meska, zavezl do hostince a tam o něho pečoval. Druhého dne dal hostinskému 2 stříbrňáky. Starej se o něj, řekl. A bude-li tě to stát víc, zaplatím, až se budu vracet. Kdo z těch 3 se zachoval k přepadenému jako bližní? Ten, který mu pomohl. Jdi a jednej také tak. Nebraňte dětem v přístupu ke mně, vždyť právě pro takové je Boží království. Říkám vám, že ten, kdo neuvěří tak prostě jako dítě, nikdy tam nevejde. Jaký vztah máte k nejmenším, takový máte i ke mně. A tak ukazujete svůj postoj k Bohu. Nejmenší mezi vámi je v Božích očích největší. Co je to tam? Co se děje? Ježíš Nazarecký tudy prochází. Co? Ježíši! Ježíši! Synu Davidův, smiluj se nade mnou! Co mám pro tebe udělat? Pane, dej mi zrak. Prohlédni. Tvá víra tě zachránila. Já vidím. Já vidím. Já vidím. Na cestě do Jeruzaléma potkával Ježíš mnoho zástupů. Lidé ho žádali, aby jim ukázal cestu ke spáse a učil je o Božím království. To je opravdový prorok. Chvála Bohu! Chvála Bohu! Mistře, veď nás svou cestou. Vysvoboď nás, pane. Zachraň nás. Lidé ho začali přijímat jako pána a mistra. V Jerichu byl jeden vrchní celník jménem Zacheus. Toužil spatřit Ježíše a tak vylezl na strom, aby viděl přes zástup. Zaché, pojď rychle dolů. Chci dnes být tvým hostem. Hostem? U toho vidí ducha. Z nás Ježíšem? To nevím. Je to divné. Takový zloděj. Víte co? Polovinu majetku rozdám chudým. A jestli jsem někoho ošidil, pak mu to 4násobně vynahradím. Ha, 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 ha
Nevěřím, že by vrchní celník vrátil, co nakradl, nesmysl. Mě taky. Dnes přišlo spasení do tohoto domu. Teď plným právem patří k božímu lidu. Přišel jsem hledat a zachránit právě ty ztracené. Slyšte. Jdeme do Jeruzaléma. A tam se vyplní to, co psali proroci o synu člověka. Budu vydán pohanům. Budou se mi vysmívat a také bičovat. Pak mne zabijí. Ale třetího dne vstanu z mrtvých. A Ježíš se ubíral do Jeruzaléma, přestože věděl, že bude zabit za hříchy lidstva. Mnozí se radovali z jeho příchodu a provolali ho za krále. Učíš svoje učedníky. Říkám vám, jestliže oni zmlknou, tak potom bude volat i kamení. Hosana, Hosana, synu Davidovu! Sláva Ježíši! Když se Ježíš přiblížil k městu a uviděl ho, rozplakal se nad ním. Aspoň dnes. Kéž bys konečně pochopilo, co ti může přinést pokoj. Ty však nic nechápeš. A tak přijde den, kdy tě obklíčí tvoji nepřátelé a srovnají tě se zemí. Tvé děti pobijí. A v tobě nenechají kámen na kameni, poněvadž si nepoznalo čas, kdy se Bůh k tobě sklonil. Svatý chrám v Jeruzalémě se stal spíše než místem uctívání Boha, místem obchodu. Pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, Sáno, můj dům bude domem modlitby, ale vy jste z něho udělali doupě lupičů. Chce pustit mé ovce, zastavte ho, pomoc, zastavte ho. Kde je stráž? Stráže jsem! Ale někteří političtí a náboženští vůdcové mysli těžce, že lid prohlašoval Ježíše za krále. Slyšel jsem, že už ho všichni oslavují jako krále. Co, král? Král žebráků, nevěstek a zlodějů, takových už bylo. Přišli, pak zas odešli a zapomnělo se na ně. Nebuď slepý, každým dnem má více následovníků.
Lid ho miluje. A má ho za krále. Ale já vás varuji, pokud by pokračoval v rušení pořádku, pak potrestám vás. Asi má pravdu. Podíváme se na toho Galilejce. A jak sílili Ježíšovi útoky proti pokryteckým zákonníkům a farizejům, tak rostl počet jeho stoupenců stejně jako odpor těch, které kritizoval. Ježíš spatřil v chrámu chudou vdovu, jak obětuje dvě měděné mince. Je to jen málo. Tak málo? To nemáš víc? Říkám vám, že tato chudá vdova dala víc než ostatní. Ti dali jen ze svého nadbytku. Ona však dala vše, co měla na živobytí. Řekni, jakým právem to všechno děláš? A kdo ti ho dal? Dřív než odpovím. Chci slyšet od vás, byl Janův křest od Boha anebo z lidí? Co řekneme? Když řekneme, že z nebe, tak se zeptá, proč nevěříme Janovi. Ale když řekneme, že od lidí, tak nás tady ukamenují. Všechen lid věří, že Jan byl prorok. Nevíme, odkud ho měl. Ani já vám nepovím, jakou mocí to činím. Správně mluvíš. Dobře, dobře to řekl. Byl jeden člověk, který založil vinici. Pronajal ji vinařům. A na dlouhou dobu odcestoval. Když přišel čas sklizně, poslal k vinařům svého sluhu, aby mu odevzdali podíl z úrody. Ti však posla zmrskali a vyhnali s prázdnou. Tak tam poslal jiného. Ale i toho zbyli. Vysmáli se mu a nic mu nedali. Poslal tam ještě třetího. Toho dokonce zranili a také vyhnali. Majitel si tedy řekl, co mám dělat? Pošlu tam svého syna. Před ním snad budou mít respekt. Když ho však vinaři viděli, dohodli se mezi sebou. Vždyť je to dědic. Zabijme ho a vinice bude naše. A co bylo dál? Tak ho vyvlekli z vinice a zabili. Co myslíte, že s nimi udělá ten pán vinice? Přijde podle zásluhy je potrestá a vinici svěří jiným. Co znamená slovo písma? Kámen, který stavitelé odhodili, se ukázal jako nejdůležitější. Každý, kdo na ten kámen padne, se roztříští. A na koho ten kámen padne, toho na prach rozdrtí. Mistře, víme, že správně mluvíš a učíš. A nestraníš nikomu z lidí, nýbrž učíš cestě boží podle pravdy. Řekni, je to proti našemu zákonu platit daň římskému císaři nebo ne? Dej pozor, chce tě nachytat! Podejte mi peníz. Čí je ten obraz a to jméno? Císaře! Dávejte tedy císaři, co je císařovo. A co je božího, dávejte Bohu. Ano, už správně. Už toho na to odpoví. Dobře, co je správné? Nyní se přiblížil den nekvašených chlebů, kdy se slaví hod beránka. A Ježíš poslal napřed Petra a Jana, aby pokrm připravili.
Velice jsem si přál jíst s vámi ještě tohoto beránka, než budu trpět. Říkám vám, je to naposledy. Brzy se stane to, co Bůh oběť mi naznačoval. Požehnaný buď, Pane, stvořiteli vesmíru, který dáváš úrodu vinicím. Vezměte a pijte. Říkám vám, že s vámi nebudu pít, dokud nepřijde Boží království. Požehnaný buď, Pane, stvořiteli vesmíru, který nám dáváš ze země chléb. To je moje tělo, které se za vás obětuje. To čiňte na mou památku. Tento kalich je znamením nové smlouvy Boha s člověkem, spečetěné mojí krví. Poslyšte, můj zrádce je tady se mnou u stolu. Cože? Co? Syn člověka musí trpět, jak je určeno. Vím, že musím zemřít, ale běda zrádci. Nevěřím. To není možné. To snad ne. Nevěřím. Koho ti myslí? Snad ne já, pane. Zrádce? A mezi námi? Největší mezi vámi buď jako poslední. A kdo je v čele, ten ať slouží. Kdo je větší? Ten, kdo sedí za stolem? Či ten, kdo obsluhuje? Přece ten, kdo sedí za stolem. Já jsem mezi vámi jako ten, kdo slouží. Až dosud jste se mnou stáli ve zkouškách. Můj otec mi dal království. A já vám uděluji právo, abyste v tom království jedli a pili u mého stolu. Usednete na trůnech a budete soudit 12 rodů Izraele. Tak tu žádný zrádce není. Šimone, Šimone, poslyš. Satan si vás vyžádal, aby vás mohl zkoušet. Zrovna tak jako hospodář, když pročišťuje obilí. Já jsem však za tebe prosil, aby tvá víra neselhala. Až se obrátíš, utvrzuj ve víře své bratry. Pane, půjdu s tebou třeba do vězení. I na smrt půjdu. Říkám ti, Petře, že než kohout zakokrhá, třikrát zapřeš, že mě znáš. Když jsem vás vyslal bez peněz a posé, měli jste nedostatek? Ne, ne, vůbec ne. Nyní se však dobře vybavte a vyzbrojte. Kdo nemá meč, tak prodej plášť a kup si ho. Říkám vám, že se brzy naplní všechno, co je psáno v písmu. A já budu odsouzen jako zločinec. Pane, tady jsou aspoň dva nože. To stačí. Rada starších se sešla, aby našla způsob, jak se zbavit Ježíše. Tehdy vstoupil Satan do Jidáše Iškariotského, jednoho z 12. Prozradil starším, jak zajmout Ježíše. Ježíš odešel na Olivovou horu, aby se modlil. Mo
Modlete se, abyste obstáli ve zkouškách. Jidáš Iškariotský zradil Ježíše za pouhých 30 stříbrných. Ježíš věděl, že hodina jeho smrti za hříchy lidstva se blíží, a modlil se. Otče, kéž mne mine toto utrpení, ale ať se stane to, co chceš ty. Ne to, co chci já. Tu se mu zjevil anděl z nebe a dodával mu síly. Ježíš v úzkostech zápasil a modlil se ještě usilovněji. Jeho pot kanul na zem jako krůpěje krve. Jak můžete spát? Vstaňte a modlete se, abyste neupadli do pokušení. Jidáši. Polibkem zrazuješ si na člověka. Pane, máme tě bránit? Rychle zatkněte ho. Dost, nechte toho. Zázrak. Přišli jste si pro mne s meči a klacky jako pro zločince. A přitom jsem s vámi denně býval v chrámu a ruku jste na mě nevstáli. Ale toto je vaše hodina. A vláda temnoty. Pojďte, jdeme. Chopte se ho. Hlídejte ho. Bojáci ho vzali na dvůr a posmívali se mu, že je židovský král. Tady je plášť pro krále. Řekni nám, co pak se stane? Spasíte nás, vaše veličenstvo, opravdu nás spasíte? Tak nám to řekni, neboj se. Tenhle byl taky s Ježíšem. To ne, já ho vůbec neznám. Já jsem ho viděl. Povídejte, vaše veličenstvo. Jak se veliče, ale my už porozvážeme jen. Tak co, veličenstvo? Vaši úctiví služebníci. Tak jaké to je k někomu vzhlížet? Ty jsi taky jeden z nich. Ale ne, člověče.
Určitě s ním byl i tenhle člověk. Je přece taky z Galileje. Neotravuj. A na mou duši nevím, co povídá. Tu se pán obrátil a pohleděl na Petra. A Petr se rozpomenul na slovo, které mu pán řekl. Dřív, než dnes kohout zakokrhá, zapřeš mě třikrát. Pane, prosím tě, pro tvé jméno a pro tvou velikou moc, ty, který jsi odpustil našim otcům, když se proti tobě vzbouřili, ty, který jsi jim dal pocítit svůj hněv, ale nezničil jsi je pro svůj lásku. A pro tu též lásku, prosím, odpusť i mě. Proroku, hádej, povídej. Kdo ti ji vrazí teď, a? Tak dost. Přestaňte s tím. Zaveďte ho před radu. Pojď. Starší lidu, velekněží a zákonníci se shromáždili, aby Ježíše vyslechli. Řekni nám, ty jsi ten Mesiáš? Když vám to řeknu, neuvěříte mi. Položím-li otázku, já vám, neodpovíte mi. Od této chvíle bude syn člověka sedět po boží pravici. Jsi tedy syn boží? Sami říkáte, že jsem. Cože? Jaký boží syn? Nesmysl, rouhal se. Kdo mu dává právo takhle mluvit? Vy ne. My všichni jsme dobře slyšeli, co řekl. Je vinen, určitě. Určitě je vinen. Právně. Odveďme ho k Pilátu. Ano, správně, klič s ním. Pilát se s ním poradí. Jdeme! Předvedli ho před Ponského Piláta, jednoho z nejkrutějších římských prokurátorů zodpovědného za ukřižování tisíců. A co tady vlastně chcete? Takhle brzy ráno. Tenhle člověk rozvrací náš národ. Způsobil pozdvižení na chrámovém trhu. Tomu nesmí projít. Strestej ho. Ale já nevidím důvod, proč bych ho měl odsoudit. Ale my ano. Brání lidu odvádět daně císaři. Vydává se za Mesiáše. Krále. Král? Tak ty jsi král Židů? Ty sám to říkáš. Začal s tím v Galileji a teď přišel sem k nám. V Galileji? Takže on je z Galileje? No tak tedy, ať osoudí Herodes. Je teď přece v Jeruzalémě, ne? K němu s ním. Já
A kdože to říkáš, že jsi? Co jsou začti tví učedníci? Říká se, že umíš dělat zázraky. Ukaž je i mně. Pane, strhl za sebou celý národ. Prohlašuje se za krále. Tenhle? A král? Prosím, veličenstvo. Zbijte ho! Tady vládne Pilát. Pošlete ho zpátky. Nezdá se mi, že by si ten člověk zasloužil smrt. Dám ho jenom zbičovat a propustím ho. O svátcích nám musíš propustit jednoho vězně, ale tohohle ne. Propust nám Barabáše. Barabáš. S tím člověkem. Křičeli a vymáhali, aby byl Ježíš ukřižován. A kříž s ním! Ukřižovat! A tak Pilát odsoudil Ježíše k smrti a propustil Barabáše, který byl vězněn pro vzpouru a vraždu. A vydal jim Ježíše, aby byl ukřižován. Kredy, pane. Pomůžeš mu. Přesekni provaz. Zvedněte ho. Vstaň! Tak pojď, jdeme. Uhni!
Tak ho! Uhněte z cesty, hybaj! Uvolněte cestu! Dělej, mni s sebou! Uhni! Musíš mít žízeň, pane. Tady je voda, pí, prosím. Pláčeme nad tebou. Ženy z Jeruzaléma, nade mnou neplačte, ale nad sebou a nad svými dětmi. Když se takhle nakládá se zeleným stromem, co se stane se suchým? Bůh ti pomoz. Budeme se za tebe modlit. Jdi! Tak pojď! Rychle! Rychle honem! Rychle! A teď ty dělej! No tak rychle, rychle! Přidat! A teď ty! No tak rychle! Pojď! Tak pojď, dělej! Zatluč ten kolík. Pustit lana! Otče, odpustím. Vždyť nevědí, co činí. Zachránil jiné, ať se zachrání sám. Ano, zachraň se, jestli jsi Mesiáš, sestup z kříže! Předveď nám nějaký zázrak! Uh-huh.
Ježíš byl ukřižován mezi dvěma zločinci. Tak se naplnilo proroctví, předpovězené před staletími Božím prorokem. To není šat obyčejného mystika. Ne, nech to, netrhej to, já jdu co. Budeme o něj hrát. Ano, tak jo, tak pojďme. Jo, jsem zdravý. Počkej. Ty máš ale kliku. Co s ní teď asi uděláš, co? Nad hlavu mu umístili nápis Toto je král Židů. Zachraň se, jestli jsi králem Židů. Nejsi ty ten Mesiáš? Zachraň sám sebe i nás. Nebojíš se Boha? Byl odsouzen stejně jako ty. A nic zlého neprovedl. Pamatuj na mě, Ježíši, až přijdeš jako král. Říkám ti, že ještě dnes budeš se mnou v ráji. Bylo kolem poledne. Tu až do 3 hodin nastala po celé zemi tma. Chrámová opona se roztrhla v půl. Otče. Do tvých rukou. Odevzdávám svého ducha. Když velitel vojáků viděl, co se stalo, velebil Boha a řekl. Bůh je velký. Ten člověk byl určitě nevinný. Josef z Arimatie, spravedlivý člen židovské rady, nesouhlasil s jejich rozhodnutím a činem. Získal od Ponského Piláta povolení uložit Ježíšovo tělo do hrobu ještě před sobotou.
Odpusť nám. Chtěli jsme se rozloučit s naším pánem. Rád vás vidím, ale pospěšte si, brzy bude sobota. V neděli začasného jitra přišli k hrobu ženy s vonnými mastmi, které připravili. Nalezli však kámen od hrobu odvalený. Vešli dovnitř, ale tělo pána Ježíše nenašli. Proč hledáte živého mezi mrtvými? Ježíš tady není. Byl vzkříšen. Vzpomeňte si, co vám říkal, když pobýval v Galileji. Syn člověka bude trpět, zemře a třetího dne vstane z mrtvých. Dál, ale tělo našeho pána bylo pryč. Cože? Pryč? Jak pryč? A ještě byli tam dva andělé. Zářili tak, jako slunce. A řekli nám, proč hledáte živého mezi mrtvými? Doopravdy. Věřte nám, je to pravda. Viděli jsme je. Kámen u vchodu je odvalený a hrob je prázdný. Petře, proč nám nevěříš? Ježíš se zjevil dvěma učedníkům. Ti se vzrušení vrátili k ostatním. Pán opravdu vstal z mrtvých. Ukázal se poblíž Emaus. Napřed jsme ho nepoznali. Stál na cestě. Až teprve, když lámal chléb. V Emauzích? Co by tam vůbec dělal? Pokoj vám. To je duch. Co se lekáte? A proč si vymýšlíte takové věci? Podívejte, moje ruce a nohy. Jsem to opravdu já. Dotkněte se mne. Duch přece nemá tělo z masa a kostí, jako mám já. To jsou právě ty věci, o kterých jsem vám vyprávěl. Jak se musí naplnit všechno, co je o mně předpovězeno u Mojžíše proroků a v žalmech. Vzpomeňte si. Mesiáš musí trpět, zemřít a třetího dne vstát z mrtvých. V jeho jménu bude kázáno pokání a odpuštění hříchů všem národům. Začne to v Jeruzalémě. Vy to dosvědčíte a já vám dám, co zaslíbil můj nebeský otec. Čekejte ve městě, dokud vás Bůh nevyzbrojí svou mocí.
Bůh vám žehnej a buď s vámi. Je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi. Jděte ke všem národům a získávejte mi následovníky. Křtěte je ve jméno Otce, Syna i Ducha Svatého. A učte je, aby zachovávali všechno, co jsem vám přikázal. A spoléhejte na to, že já jsem vždy s vámi, až do konce světa.